Skvělá hudba, dobrá nálada a přátelská atmosféra panovala v těchto dnech na lodi Cargo Gallery. Jako první jsem odbor sociálních věcí a zdravotnictví Městského úřadu Litoměřice pozval aktivní seniory a bývalé zaměstnance úřadu, kteří již dosáhli důchodového věku. Dorazila jich více než stovka. Dříve narozeným zahrál Rosťa Pechoušek a přátelsky je přivítal místostarosta Litoměřic Lukas Vinč. Minule toto odpoledne se velmi podařilo, orchestr hraje nádherně, všichni se nechali unést, takže já věřím tomu, že se necháte také unést. Parket tady pravda není malý, ale je tam na konci, takže až si vyslechnete pár pěkných písní, až se rozpumpujete, tak směle do toho. Já vám přeju hezké odpoledne a venku trošku fouká, tak doufám, že lana jsou dobře uvázaná. Pokud snad ne, tak to nevadí, protože ta loď má motor, takže bychom z toho mělníka pak zase dopalovali zpátky. Takže já vám přeju příjemné odpoledne a bavte se všichni. Setkání se letos uskutečnilo už po třetí a protože je o něj každý rok velký zájem, koná se ve dvou termínech. Ten druhý padl na středu 16. října. Na tento den obdrželi pozvánku především lidé s handicapem. Obě skupiny se výborně bavily a z lodi si soudě z kladných ohlasů odnášejí řadu nezapomenutelných zážitků. Aby